Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajem za další premiér vítání, který jsem minule říkal, že si zahraju za jeden z mých tří nových premiérků a dneska to bude EMIL 1951. Něco k tanku. Řeknu, jedná se o švédský těžký tank se zásobníkem. Jeho hlavní je jeho velmi silná věž, která dokáže velmi dobře fungovat spolu s celkem slušným dílem, 360 na ránu, zásobník na 3 rány, celkem jako hodně mezi klipama, já nevím kolik má ten, se podívám kolik má EMIL, jednička mezi ránama, mě by to zajímalo, no ale lepším, tak dobrý den má lepší, on co lepší mezi ránama. Celkem pěkný pancéř, jak říkám, dobrá pohyblivost, prostě heavy na lebe, ale dohled nic moc. Polňáky na ně mám experimentální vybavení, na ně mám hozený. Je to takový můj experimentální tank obecně. Jo, protože standardní, prostě drahý. Já jsem tam dal jenom zhodně z ekonomických důvodů mýho zase účtu. Já bych tam dal maskovačku, možná. Tam tam zelenou trefení konfiguraci, zvýšil pohyblivost úrovně 1 a soupeře zvýšil prostě únos 1, prostě takovýhle věci. Zajímavý. A zase dneska si za ně zahraju 3 bitvy. Úkol za 3 bitvy je 4k damage. A hned v první bitvě jsme proti 6. To je docela vtipný. Za minulý video, když jsem měl 59%, což je totální plečka tank, mi 6 nepadly ani jednou. Padly 10, 9, 8. Možná 7, si nepamatuju přesně. Zatímco teď, mi s celkem jako dobrým tankem, já říkám fajn, ten tank je celkem moc dobrý, padnou 6. Pojďme matchmaky, je tak. Pojedeme tudy, objedeme to a pojedeme takhle sem. Pokusím se tam dostat, můžu tam hrát na věž. Tam celkem pěkně, jako se tam dá hrát. Ten tak má hodně nábojů celkem na to, že já bý půl minuty, tak má celkem, a nevím, jestli se dá vystříl, že mám nic, dokonce. Myslím, že dokonce fakt ne. Tak, když dám teď celá 2k nemížu, tak to bylo, musím být do 4 rovnou za první hru. Tak by dal další 2 ještě jen tak pro zábavu, bez toho bych si musel nějak hodně snažit. To je dobrá jídla to okýnko. To je jedna z OP pozic, kterou toho opravdu nabízím. Tak a snad sem někdo pojede. A jo, to by mě mohlo hodně nemile bolet. Yes, alespoň jedna ze 3 padla. No, 3 bajen proti tomu 20, vítejtej. To bude trovat celkem dost.
Like a pet, it's in yellow, yeah. That's cute. GG. Podívám celkem dost jako na to, že... No. Hezky, jo. Aha, tak dobrý. Mě tam natlačí úděs. Tak pěkná první hra. Naším tale Parta Campu. Zábavná věc je, že zase proti 8 se bojoval. To mě hrozně bavilo třeba. To mě fakt bavilo třeba hrozně moc, že jsem v šestkový bitvě. To bylo proti 8. To jsem si 1000 damage nádherných, takže další dvě bity budu muset aspoň po 15 sekund. Nádherná. Přijde úžasný, teď se podívám, jak můj aktivní tým vyhraje tuhletu bitvu. Takže to zajímá, jestli to dokáže vyhrát. Ten aktivní cápek porazí toho, nechá si ubrat od těch, co jsou také tam. Nechá si zabít dokonce, překvapivě. 3-2-1, za chvilku se nechá zabít. A tady, přesně. Jestli žijete sarkazmus, tak jenom správně, jsem si můj sarkastický, protože tohle je totální bullshit. Ten škorpion tady by mohl pomoct tam na hodno. E25, tady nevím, co dělá, vole, co tady. Ten se tady snaží spotit pro nějakou neznámou armádu něco. No, KV1 SK, prostě ve městě měl být ten cápek. Tam někam střílí, je totální úplně dobrý, jak úplně my prostě snipí tam 3, 2, 1. Takhle to zase bylo z té strany, podle mě. Aha, jeso, takže se z té strany dostali za 400, 3, 2, 1. Asi teď. No, to kupajno. Dobrý, oni ho nedokázal probít, takže... Tak, škorpion to udělal hrozně moc. Co udělat, co já podívat na náš hornu, ten by mohl být zajímavější. Máš přímo, ty vole, před co máš ISO, čumíš na ní úplně napřímo, ty vole. Ano! Konečně, že by... No jo, on... KV1 SK, tak 3/4 životu prdeli a za ním je uděs a on si vůbec nevšiml hardy na městí, to je nádherně, umí to. Jo, tohle co je vidět vždycky, to je... Má naději v těch cácích, protože tady, vole, tady je nášom, ten je dobré udělaný. Tak, tady je E25. Taky mohl pomoct, ale nepomohl. Takže to nechám být. Do Ksovice vůbec nes. Zatím ten Ksovice vůbec nebyl nikde, vidím. Ty vole, on jede do psedu. To není možný. Co za hocel, teď by se hodil, kdyby zafungovalo jedna sarty. Ale vypadá, že ani ta sarty nemá nějaký valný zájem o tom, jak fungovat, takže... Úplně fuk. Co Viper od nich je alespoň mrtvý. Měli těžký tanky do města, my jsme tam neměli přesně. No, jeden těžký tank jsem byl já. Jako, já jsem tady nemohl dělat nic, protože já měl dvoje, jo. Uděz, vole, na mě udělal, a úplně dvoje, na mě udělal, úplně všichni, jo, já nic jsem. A co dělá? Že už tak bych se alespoň natočil před ním, tím, ale... No dobře. Nějaký způsob taktizoval. No tyjo, ty, prostě to je strop za kempem všechno.
Jsem si myslel, že teď však věnování on je takový, no, dobrý. Štěže tak. Tleskám, do jednu ráno, ale spíš tak, ale to umím totiž, ta jednička se spotla. No a ty housky to tam házejí, ty vole, ty jsou taky dobrý. A byť jen s tím, jak si vyjedu sem a snipím prostě tu lajnu. No to je prostě pěskytino. Pokej mi se, no podívejme se, kde jsem chcípl, jak mě zajedujem, protože... Ty vidět tady jsme jak tleskám. Konečně se jim to povedlo. Nádhera, úžasný. Teď vidím, že to vydělat se a budu mít hodně minut, protože naše ani nedokážou rychle prohrát. Oni dokážou hrozně zdržovat bitvu, která už je dávno probitá kvůli kreténům, kteří nedokážou bojovat mě ve městě, prostě dokážou všechno jenom ne městě. A jdeme další bitvu, protože porážka byla nádherná. Tak, 12 a 14, prosím, další šestky by se mi hodily. No. Šestičky, pojďte, dějme šestičky. No, devítky, no, endsky ještě jako tu mapu vzal, nemám tu mapu vůbec, jako nemám nějakým extrém jako v lásce. Takže je to prostě... Je to taková jako, je to malá mapa, jednoduše. Je to malá mapa, kterou fakt jako nemyslím. Tohle je přesně vagón, tady mě hrozně sere. Další se u mě zasekne, a ještě jeden se u mě zasekne. Tady musím dát 3 damage. Ten tak je v pohodě, já jsem se 3 damage dal i dát, když mají normální tým. Co? Teď jsem se rozhodl, že se podívám tady na nás celu. Po 100 letech se zkusím podívat sem na nás celu, jak to tady vypadá. Když už jim bojí huba dneska. Naším? Teď nemůžu rozpoznat, jestli vyhrávají nebo prohrávají. Jen se snaží jedno, si prohrávají. Navždy se z toho snaží tlačit a my tím, to je úplná klasika. My budeme ovládnutý město. Oni budou ovládat zbytek. To je v poslední době taková hrozná klasika na této tý mapě, že jako to není možné. Většinou je to takové neviny, si ovládají tohleto a zbytek.
Tak, dal jsem pas. A dal jsem si dvě rány do něj. Což znamená, že jsem je z 0 damage, jsem stalo 600. To absolutně nevím, co se dejte, abych myslel. Tak dobrý, nevím. Aha, cápek je teď v prdeli. Proč je v prdeli? No není v prdeli, protože on se najednou... Najednou se ten cápek rozhodl. Já pojdu do prdele. Ty lidi přímo miluju, protože já jsem se našel OP pozici, která by výborně mohla fungovat, ale... Cápek si řekl? Ne. Pozici nevyužije. Ty vole. Takže... Ty vole, proč? Mě hrozně štve, ty vole, ty lidi. Ty mi zas... Ty... Co kdo se mi hrám? Zrovna bych ho zase, takže zase, a teď potřebuji 2k damage. Jinak ten splním za všechny videa, jsem zatím splnil ten damage limit. Teď potřebuji ještě 2k damage, abych ho splnil. Já myslím, že to nedám. Já upřímně myslím, že to nedám, protože mi nejdřív padly 6, že tam mě tým potopil. Teď mi padly 9, že tam zase. Vždycky, když jsem se našel nějakou pěknou pozici, tak. Ten cápek zrovna ujel v tu chvíli. Když jsem, dokonce když jsem byl potom nalákal, tak najednou ten cápek mě zase ujel. Takže hezky. Takže mám poslední hru teď. Tak se mi jako líbí, dokážu jsem dát dost, ale teď to vypadá, že to nepůjde. Nevím proč. To bylo 10 od cápku. Tak, tak jsem to full 8. A na Himmelsdorf. Já zkusím jít skopec. Zkusím ten Himmelsdorfský kopec. Brzy APCK, ty odsty, protože chci větší problém. Teď ten rozdíl v těch problémstvích není zase takový velký. Je to spíš jako rozdíl v rychlosti toho náboje. Někdy můžu zkusit dát video, ty videa, jenom héčka. Já bych vybil všechno a zkusil bych hrát jenom s héčkem, na nějakým tam. Nevím, jaký je asi, zkusím být klidně kámen, když na tím něco zvyšuju. Už to asi ne. Spíš něco jiného, ale nevím. Zkusil bych nějaký tank, ale zkusil bych na něm... Co nejvíce, jako s hečkem. Jeden Max, což je Pergita ze skinem. A pojdu jako sem. Myslím, že to nevyhrajem, ten kopec. Nevím proč, ale celkem si dost myslím, že ho nevyhrajem. Ano, kvůli tomu bylo. Výborně,
Škorp je mrtvej a tady je stojka, která... A já nabijím. Což je z mála jako dobrých jakobych je tam G-Sex se rozhodl, že taká sebe vražila nebo a je to můj kill, kámo, sorry a já potřebuji poškození a teď a hodil by se, kdybych nabil ještě ten jeden klip a dal ho to jinak. Jak jsem v lajzu. No tak to vypadá, že to nedám asi. A to tak celkem dost. Mám svůj damage, dokonce přesáhnutý, takže dámy a pánové, povedlo se mi dát damageový limit, který jsem si opět udal. 4000 poškození, mám 4,5 asi přibližně, nějak tak, nevím to jistě. Jsem velmi spokojen, že se mi konečně vyvedla nějaká hra, jak jsem si představoval. Kopec jsme dali, sjeli jsme kopec a na kopci jsem nerozdrtil síly, ale celkem dost jsem jim pomohl. Tady bonusy ke zkušenosti mám hodím, protože tady jde všechno na tu posádku, ale mám brty ve zbraní, takže jo. Tady u týmové skvěle, ty vole. Je Bizon, no byl jsem druhý, nejlepší byl Bizon, tak tady měl víc poškození jenom. Takže dámy a pánové, to už bylo pro dnešek všechno. Takže už jsem celkem jetej dneska. Jsem fakt celkem jetej. Ty tři bitvy, tři bitvy jsem celkem jsem čekal, tři věc. Jo, nebo ne třikrát tři bitvy, ale ty tři bitvy jsou celkem vyčerpávající. Obecně předtím jsem celkem dost toho nahrál. Takže čus, uvidíme se příště u tanků IS-7. Ukážu. A bude to ty, bude to z mých nových tanků jediná desítka. Ne, to je nejnovější desítka, ale to mám skoro nic nahrané. Mám na něm pár bitev, ale ani ne 10. Myslím, že 5, nebo nějak tak. Je 7, 4 u konce jenom, 4 bitvy, takže s ním odehrou 3 bitvy, já se ho neruský light, neruský hlavinu, ale to vám řeknu příště. A čus, uvidíme se teda příště u sedmičky a nazdar.